Smíchov a jeho okolí můžeme rozdělit na dvě části. Na tu průmyslovou a dopravně přetíženou v údolí vodních toků a na tu klidnou v kopcích, kde se teď nacházíme. Většina těchto oblastí jsou klidné úzké ulice ve Vilových čtvrtích se strmým stoupáním. A právě díky těmto kopcům bývá problém s dopravou a i její infrastrukturou. V místě, které jsem vybral já, se nacházejí vilové domky s případnými garážemi na jedné straně a strmým svahem na straně druhé, které rozděluje zdánlivě jednosměrná ulice. Ta je ovšem jednosměrná jen pro motorová vozidla, protože je zde zřízen cyklopruh, umožňující cyklistům klidný výjezd až do oblasti Kesnerky, což je bohužel v Praze stále výjimka. Ještě se vyjádřím ke kvalitě vozovky zde. No, odpovídá svému významu. V prioritě ulic v Opravě asi nebude úplně na nejvyšším místě a s ulicemi v kopcích je to vždycky těžké. Jinak je to tu takové nějaké, vlastně nic zajímavého. Jediné, co mě tady zaujalo, je místní autobusová zastávka. Dostala název podle blízké ulice, která se jmenuje Franty Kocourka. Zamysleme se na zdejší situaci. Máme zde asi 5 metrů širokou ulici. Potřebujeme na ní mít vchody do domu, vozovku širokou alespoň 2 metry, cyklopruh široký 1 metr a chodník široký také 1 metr. Kam dáme zastávku? Tato složitá úloha je vyřešena dvěma betonovými panely a označníkem mezi dvěma vchody do domu. Dokonce jsem nacpán i koš na jakémsi zeleném betonovém podstavci. A to je všechno. Víc zastávka neobsahuje. Historie této zastávky je spjatá s linkou 231, která sem jezdí už od roku 1976. A dovolím se předpokládat, že jediná změna za těch 44 let je plastový a na prahu moderní koš. Takže co zde mám hodnotit? Bezbariérovost? Ne. Přístřešek? Ne. Možná to křoví. Přístupnost? Žádná není. Přímě já bych radši čekal na autobus na chodníku naproti, než tady. Zas na druhou stranu, je potřeba takhle nevytíženou zastávku nějak zásadně zlepšovat? Místním nejspíše stačí, že jim autobus tady někde zastaví a co by v těchto místech dělal turista? Celkově si u této zastávky připadáme v Kocourkově. No jo, kde je vlastně ten, po kom je zastávka pojmenována? František Kocourek byl novinář a reportér Českého rozhlasu od druhé poloviny 20. let do války. Komentoval a upozorňoval na nebezpečí nástupu nacismu v Německu a při přímém přenosu německé vojenské přehlídky na Václavském náměstí jí ironicky komentoval. Později i přes varování gestapa pořádal vlastenecké přednášky. Načež byl v roce 1941 převezen do Osvětimi, kde rok na to zemřel. No a zpět k hodnocení zastávky. Ačkoliv se velice snažím, tak na ní nemůžu najít nic dobrého. Předám tedy pár plusů za zajímavý název, zajímavé místo a za to, že alespoň existuje. Z čehož mi vychází hodnocení 12%.